Takže čau lidi, zdraví vás Bej u prvního tutoriálu z Minecraftu. Tentokrát to budou příkazy na Word Edit. Tak, uděláme si tady pěknou rovinu. Jen na ty příkazy. Tak, chvíli strpení. Rovina hotová. Tak, já si dám speed 1. Abych to mohu udělat. Tak, máme udělanou rovinu a teď si ukážeme, jak udělat třeba podlahu. Samozřejmě, že tyto příkazy jsou jenom pro adminy. No, prostě ty, pro který mají lomeno OP. Takže, první kliknete pravým tlačítkem od myši. A musí se vám tam napsat Place Secondary Selection Point a souřadnice. Kliknu a pak můžete udělat takto. Označíte si to tady a kliknete levým od myši, jako kdybyste chtěli rozbít blok. Ale on vám to nerozbije a ukáže se vám tam Place Primary Selection Point. A napíšete třeba set. Já se omlouvám za lagy, ale mám pomalý počítač. Set wood. A udělá vám to takovéto dřevo. Tak. Ale samozřejmě, že tam můžete dát i IDčko bloku, když ho teda víte, že třeba set 5. Tak a udělá vám to stejný, akorát jsem tam napsal jiné ID, ale pro ty, kteří mají tu money items, tak úplně v pohodě. Tak, kdybyste to chtěli zrušit, tak napíšete lomeno undo. Tak a takhle se vám to zruší. Ale kdybyste zaznamenali, že to chcete dát zpátky, tak napíšete lomeno redo. Takhle. No, tak, to je všechno. Tak. Potom, když chcete dát pryč bloky, samozřejmě zase si kliknete pravým od myši a zase potom levým a napíšete lomeno cud, tak, a udělá vám to takovéto bloky. Lomeno undo a potom set 0, to je úplně stejný. Buď lomeno cud, anebo lomeno set 0. Tak. Si ukážeme nevyplněnou kouli. Tak. To je lomeno s here. Pak třeba materiál, takže já řeknu třeba glass, sklo a poloměr, takže já dám třeba 5. Tak a udělám to takovou tu malou kouli. Je i podzem, takže vidíte, je i podzem. Tak. Udělám. Tak a teď si ukážeme pyramidu. To bude lomeno pyramid, ta bude ale vyplněná, takže já dám třeba pyramid sandstone a dám 5. Tak. A udělám vám to takovou tu vyplněnou pyramidu. Ale kdybyste chtěli nevyplněnou, tak napíšete lomeno h pyramid a dám zase třeba diamond block a dám třeba 5. Tak. Udělám to takovouhle nevyplněnou pyramidu. Tak. Potom, co bych vám mohl, tak jako, to ještě sice není Word Edit, jo, ale poradím vám, kdybyste chtěli vymazat moby, tak napíšete lomeno butcher. Tak a vymaže vám to moby, ukáže se vám tam killet 271, prostě kolik jste zabili mobů. A nebo můžete kill a tak a zabije to taky. Tak. No a to asi pro dnešek všechno. No tak. Asi jo, takže já se s váma loučím. U prvního tutoriálu, no.
A jo, a ježiš, tak a ještě dneska chci natočit Residency tutoriál, takže mi napište do komentů, jaké to bylo, můžete mi napsat like, odběr, ale i za zhlídnutí budu rád. No a to je asi všechno. Tak zatím čau.